Já jenom krátký pozdrav za Českou společnost paliativní medicíny. Mně to rezonovalo velmi s tím, co říkal pan senátor, když vzpomínal na neonatologickou společnost v 90. letech. My, když jsme zakládali Českou společnost paliativní medicíny, tak jsme brali, že naši přirození partneři nebo takové společnosti, které se zabývají podobnými tématy, bude geriatrická společnost, onkologická společnost, čili témata taková ta klasická paliativní, a tak to skutečně taky řadu let bylo. A jako takové trošku zjevení se asi 2 roky nazpátek objevilo několik osob, které jako se nám kladly otázku, a jestli my se vůbec taky zabýváme pediatrickou paliativní péči. My jsme nad tím tak trochu udiveně kroutili hlavou, ne, že bychom nevěděli, že to tam patří, ale tím, že jsme taky v tom okruhu lidí, kteří se tím zabývali, neměli nikoho, kdo nějakého pediatra kvalifikovaného, tak jsme tomu tak jako přihlíželi tomu dění a přihlížíme doteď, jak se ustavila vlastně velice akceschopná a intelektuálně zdatná a publikačně zdatná pracovní skupina pro paliativní péči, která teď v následujícím čase se přetvoří v sekci, v takovou řádnou organizační složku České paliativní společnosti, která už stihla uspořádat jednu úspěšnou a teďka druhou začínající velmi zajímavou odbornou konferenci. A za tu paliativní společnost, která je zároveň spoluorganizátorem, zároveň vlastně přizvaným hostem, který si toho celý velmi váží, vám přeju, aby ty 2 dny teďka pro vás byly inspirace a setkání a takové jako navázání spolupráce, protože jak už tady bylo řečeno, ta paliativní péče v tom vymezení, o čem to vlastně je, jak se to potkává s agendou těch ostatních oborů pediatrických, to je všechno vlastně k přemýšlení a k diskuzi. Tak ať tyhle ty 2 dny jsou místem, kde o tom budeme přemýšlet a kde nás bude i těšit to, s jak zajímavými lidmi o tom můžeme přemýšlet. Tak mnoho zdaru konferenci.